Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Civilizace 6 a z našeho let's play za Aztéky. Máme kolo, už to je jak ve Warhammeru, prostě začínáme vždycky odkliknutím kola novýho. Nic jiného dělat teďka nemůžeme. Jsem tady koukal ještě před začátkem na to Kongo a na to rozšiřování té naší... mají velkýho obchodníka. Rozšiřování té naší... No jo. Rozšiřování toho našeho náboženství a já si myslím, že... Sakra, on bude konvertovat. On tady je strašně velký vliv od toho těch katolíků. Ale koukal jsem zde, že my máme strašně velký vliv na Madrid. Jo? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 teda, to se vyrovnává, ale to je slabší tohle z toho. A on bude konvertovat. Tam je velká šance, že my můžeme, samozřejmě samovolně to by se nestalo nikdy, ale když bychom tomu pomohli, tak on skonvertuje. Takže já možná pošlu, já jsem to chtěl udělat zde, že jo, no. Jenže to je takový hodně vzdálený. Tak když, jak mi někdo psal v komentářích, my potřebujeme 50% měst na to. A problém je, že Kongo to má tak roztahaný, že má jedno zde, druhý zde a to je všechno. To znamená tohle 50%. OK. Nebo více jak 50% potřebujeme v podstatě. Nemá žádný další město nikde. Vypadá to, že ne. Dobře. Ne, my dáme jeden spread tady a zbytek dáme tam, ať to tady potvrdíme. Tak. Někdo se mě ptal v komentářích na to, kdy objevím ty dvě další civilizace. No, zkuste trošku přemýšlet. Vzhledem k tomu, že na tomhle kontinentě se nikdo jiný nenachází už. A... vzhledem k tomu, že já nemám vyvinutý tohle, že můžu jezdit po Ocean Tiles, což jsou tyhle tmavý políčka, a teda doplout na další kontinent, tak asi to bude chvíli trvat, je? Že to není tím, že bych to jako nechtěl udělat, ale že to prostě nejde teďka aktuálně, takže asi tak. Přemýšlel jsem, že asi bychom měli trošku popohnat tady, popohnat ten tu stavbu, tu rychlost té stavby zde. Protože je to tady sakra pomalý. A jediný způsob, jak to popohnat, je pokácet lesy. Na to potřebujeme buildra. A přemýšlím, protože tady právě u Kempoaly máme dva lesy, zde a zde. Když pokácím tohle, tak z toho bude ještě docela fajn políčko. Když pokácím tohle, tak z toho bude docela naprd políčko. Ale z tohle by mohlo být teoreticky políčko na cokoliv. Proč nemůžu encampment stavit? Jo, on musí být adjacent to city center. Až na to, že to není adjacent to city center. Hele, tady postavíme prostě distrikt nějaký. Jo, my to pokácíme tady. Já si ale koupím buildra, máme peněz na to dost, ale příjem malej, jenže mě se postaví už commercial hub, takže by se nám měl zvednout trošku příjem. Takže si postavíme buildra, příští kolo ho nějak pošleme, aby dělal něco. A problém je, že by to bylo asi dobrý jít s někým do války. Jenže problém je, že s kým? No do války, my nejsme na to způsobení, abychom šli do války. To je ten zásadní problém, asi úplně největší. Takže my jsme se ještě tak nějak jako neustálili tady na tom našem území. To bude chtít ještě trošku... Španělsko obchoduje to. Nám chybí amenities třeba tady. Jak je tady housing? 14. Jsme potřebovali amenities. Můžeme obchodovat s někým?
Nemáme co obchodovat v podstatě. Můžeme obět akorát pobřeží a to je všechno. Tak. Můžeme zajet ke Španělovi. To je zvláštní, že my nemůžeme jakoby vozit to náboženství do těch měst. Hele, my můžeme vozit náboženství do Mbanza Cundzu. Odkud jde ten obchodník? Z hlavního města. Do sem. Nsundi. Je zajímavý, že sem to pojede 10 kol a sem to pojede 14 kol. Proč? Proč? Když tady jedna, dva polička, jedna, dva, tři, jasně, les, kopec, ale dobře. Kopec, nevím. Co to ovlivňuje, že sem to bude rychlejc. Samozřejmě Kongo by byl zajímavější, ale já teď přemýšlím spíš, jestli to poslat k nám, někam spíš. Počkejte, kam já mám? Xeo, Kempoela. To chtělo zvednout produkci totiž v některých městech. To já, jasně. My to pošlem zase zpátky k sobě, ale. Jo, dvě produkce je slušný. Dáme repeat. Tak. My tam totiž, jasně, my můžeme postavit tu pilu, že jo. Mi taky někdo psal, že proč nestavíš pily, že jo, když chceš větší produkci. Tak třeba konkrétně tady můžu postavit jenom jednu pilu a zrovna na políčku, kde můžu stavit snad všechny distrikty. Takže si zaberu políčko, kde můžu stavit distrikty pilou. Jo, to je super. Tady nemám žádný možnosti stavit pilu. Tady nemám žádný možnosti stavit pilu. Tady mám možnosti stavit pilu jednu. OK. Sorry, že jsem se k tomu ještě nedostal. A tady taky. Jenže tady uděláme právě to, co jsem chtěl udělat a že to pokácíme. A trošku boosteme ten, tu stavbu toho, protože tohle poličko je, ne, to je k ničemu. A navíc na to myslím, že ani nemám populaci, ne? Je tady populace, já to mám uzamknutý, proč to mám uzamknutý? Já to mám uzamknutý kvůli produkci. Protože tady není lepší poličko. Co kdybych si prohodil z tého polička? Kdybych si prohodil z tého políčka, tak já mám jaký nadbytek jídla? Dva, to je málo. No. Housing tady je špatný. Ne. Kdybych si prohodil z tého políčka, tak mi to klesne zase. Necháme to dokončit, necháme to takhle bejt. Tak. Kam vás jsem poslal, kamarádi moji? Hele, dáme spread. Aby měl zase za chvíli zajistit nad vládu, nad zdejším městem. Budeme moci stavit dalšího misionáře. A z autokracie, že Německo. Jsme na třetím místě, myslím Španělskem. No. Musíme odsunout Španělsko. Teď otázka, jestli se zaměřit na svoje jakoby rozšiřování toho náboženství, anebo na takovou antikampaní proti Španělsku. Ale asi se zaměříme na to svoje teďka. Respektive s tímhle půjdeme rozšiřovat tam. To z tebe jsem nechtěl, kamaráde, ale nemáš něco na. Ty máš luxury resources, ale. Otázka je, co s tebou? Já bych mohl obchodovat to železo, ale ty kráso, on má těch great works. Jak to se to dělá? Great works jsem nikdy nedělal v téhle hře. A vůbec nevím, jak se dělají. OK, můžeme se podívat. To dělá Great Artist, ne? My jediný, co, v čem máme strašnou výhodu,
je Great Prophet, jo, protože máme hodně náboženství a to je jediné, co nemůžeme verbovat. My neříkej, že za Aztéky, nebo v čem ještě máme šanci? Asté, inženýr, nic, tohle nic, merchant, skoro, scientist, to jsme druzí, dobře, to můžeme. Tam, to je culture, ne? To přidává annunciation, religion, activate this, at the district. Na ty great work se musím ještě někdy podívat. Tím jsem se vůbec ještě moc nezaobíral, mě to nějak nebralo, great works. To není taková ta věc, kterou si začnete zjišťovat jako první, když začnete hrát civilizaci. After shifting the voice, you are no longer a Caesarian. Jak to, že ne? Parchanti. A tohle si to přidává plus the production every industrial zone. My budeme muset stavit industrial zóny, no, ve všech těch městech, protože všechny ty, prostě celá tahle oblast, ve které jsme, tak má na prd produkci, kromě našeho hlavního města, samozřejmě. A tady tohle to má docela dobrou produkci. 1, 3, 2, plus tady důl ještě, tady důl. To je super, to má dobrou produkci. Ale tyhle dvě města, tragická produkce a tohle to, tady naštěstí jsou ty doly. No. Já potřebuju zabrat ještě tenhle ten, to pak budu mít další luxury resource, jenže ono to stojí, za A se mi rozšiřuje tady políčko, to je super, to děkuju, díky, to jsem potřeboval tohle políčko. Mi chybělo do sbírky tahle poušť, prostě jsem si říkal, to je krásná poušť, to chci, ale jo, ono to samozřejmě rozšiřuje v nějakém okruhu, pak to bude rozšiřovat tohle políčko asi pravděpodobně, protože to je jakoby ta další úroveň, jo, za těch 110, pak je ta ještě jakoby další vrstva, což už je ta za těch 170 a to je právě tohle, no. Takže to si budu muset koupit, nebo budu muset čekat snad buví jak dlouho. 170 nemáme, takže mám smolíka teďka. Stavař, tady my pokácíme, to nám dá 77 production, to by mělo trošku... Vzhledem tomu, že jsme přišli, že jsem zrušil 20 kol, jo, 20 kol to trvá. Ty kráso. A nic. 40, krásný, 38 kol, nám to boostnulo, to je super. Tady postavíme pak někdy district, tohle přesuneme sem, s ním tady postavíme pilu, tak, a to by mělo přepnout z tohle políčka, jasně, to by mělo určitě přepnout z tohle políčka na tohle, počkej, ne, já už tam jsem vlastně, aha, ok, dobře, tak nic, je tady nějaký lepší políčko? Není. Dobře. Tady se nám dostaví příští kolo market, což nám přidá zase nějaký prachy, což nám umožní postavit dalšího buildera, respektive budeme stavit dalšího buildera tady. OK. Oh, Natural Wonder, korálový útes. Dobře, to je hezký. Tak, pojď sem, to bude trvat zase dlouho. Choose production zde, choose production. Meeting house by byl fajn, ale my potřebujeme buildera teďka. Zde se mi, že to ukazoval 5 kola, teď to ukazuje 4 kola, ne? Nemýlím se. Choose production zde, dobře, tady. Jak jsme na tom tady sídlem? Tady jsme na tom sídlem úplně bezpečně suprově, akorát nemáme... Nemáme, víte, co nemáme? My nemáme housing, to je taky trošku blbé. Že bychom zase postavili buildera ještě jednoho. Potřebujeme buildera na něco. No, tady budeme... Tady rozhodně nebudu stavit. Jo. Tady, super, můžeme tady postavit encampment. Commercial hub, můžeme postavit zde, paráda. Což znamená ale, že tady tenhle zvykácíme a to znamená, že postavíme dalšího buildera asi. Protože tady postavíme pilu, pokud by to... Tady, bude tady pila nebo důl, protože to je kopec a je to les. Okay. Postavíme buildera, ještě jednoho. Že tenhle bude mít tady plný ruce práce. Potřebuji rozšířit ty políčka, je to děs teďka.
Víte, co bude úplně nejhorší, jestli na mě někdo zautočí, tak jsme pěkně, víte kde, v Řiti. My jedeme mírovou civilizaci. Naši obchodníci obchodují, paráda. Že jediné, co máme, tak jsou jeden lučišník, dva, tři lučišníci a dva rytíři. Tak, věda, Lumbermill. To jsme boostnuli, Bonus culture for Great Wall improvements, for efficiency gain, Alhambra. Alhambra. Shipyard. Bonus production equal to adjacency gold bonus of its district. To vůbec nevím, jestli máme nějaký. Tady čekáme na stavbu těch dvou přístavů. Ale dáme tohle, dáme hradby. Tak, tady určitě nepůjde, tam je zase konec, že jo? No samozřejmě, že tam je konec. Dobře. A on chce konvertovat ke katolíkům, tak to se mi nelíbí, kamaráde, ale myslím, že zedismus je pravá víra, kterou by si měl následovat, chlapče. Tři kola tady pro commercial hub, to je dobrý. Hele, peněz máme docela dost, teďka plus 12, to je krása. A můžeme stavit další od toho, sakra, jsem zapomněl, jsme mohli už minulý kolo. Má kušníky od prkínka, no, mrzký lučišníky pouze. Enacting new policies in our government can be of great. Nechte mě bejt. Tak. Dobře, hele, můžeme další. Jo, já se už vím, proč jsem tam posílal toho vojáka, protože dostávám amenities. Amenity plus 1, když je tam. Encampment district, hele, to bude dobrý, production, jednotky teďka nebudeme stavět, defensive buildings asi taky ne, yield gain from pillaging taky ne, unit maintenance, double experience, unit combat strength with barbarians, to je naprd všechno úplně, 15% production, na Renaissance Wonders, jenže já žádný Renaissance Wonders teďka nestavím, což je blbé. A mohli bychom tam dát Production in all cities. By se asi docela hodilo teďka. Newly trained builders gain 2 extra build action. To potřebujeme. to influence points by turn to about earning city state invoice, dobře. Co dáme sem? Co je nový, tohle z toho? To stavím nebudu, pillaging double maintenance. Hele, dáme maintenance, to je jediný takový ekonomický, co tady máme, co se nám teďka hodí. Stále chce konvertovat k tomu, no tak... Hele, už konvertoval k zedismu, což je super. A religion, je na to nějaká zkratka určitě, ale dobře. Ne. Aha! Montezuma je druhý. Montezuma vládne náboženství. Ještě jsme ale nekonvertovali. A přitom jsme konvertovali půlku už. Někdo mi v komentářích lhal. Ano. Lhali jste. Jak jste volil lhát doktorovi. No, tady postavíme pilu teda, to nám přidá jedna production. Super, to ještě sníží zrychlí stavbu toho přístavu. Nový stavaři se stavaří a díky tomu budeme mít, oni budou mít pět. Tady by mělo být jedna, minus jedna amenity. Jo, tam bylo minus dva, máme tam garrison unit. A bude tam minus, je tam minus jedna jenom. Problém bude, sakra, já jsem zapomněl zase koupit toho pitomýho misionáře. Problém bude, víte v čem? Když ten pitomej katolík na mě začne útočit nábožensky.
No, já se nemám, mě blokuješ ty, ach jo, skip. Co to je? Negotiate Victoria Speed Pedro. Oh. Počkej, počkej. Jo, protože Kongo, aha, my vlastně objevujeme ty stejný ty. Tak to jo. Tak to jo, kámo. To beru, já to teda beru, šéfe. Housing bychom potřebovali zvednout a to zvedneme pouze farmami a já chci tady farmu, aby to bylo takhle, oni by dost, měli dostat bonus pak, ale kam s tebou, kamaráde, pošleme tě sem, tady postavíš, to bude tvoje poslední mise zde, počkej, ti tam rovnou takhle zadáme, tak a ty budeš, ty to tady zkusíš postavit, ty vykácíš tohle. OK. OK. A zase jsem posám. Misionáře. Misionáře, mě to není přáno prostě. Co ty jeho buildři? Kam jdete, hoši? Ha, jdeme dál. Ale počkej, jako první věc. Ik. Tak, jako druhá věc, tady. Co tady postavíme? Workshop, workshop, meeting house. Dva production, tři fate, to je super. Hagia Sophia. Ty krása, jenom tady. A... Oh. Ha. All apostasy create gain the martyr ability in addition to second ability to just normally... Tohle bychom mohli postavit. Tohle bychom mohli postavit. Jo. Máme wonder. Tak. Kamaráde, hele, pila tady může být. Dobře, to je fajn. Choose production zde. Jo, to nám přidá... Jo, to nám přidá housing a production, to je paráda. Housing sice úplně nepotřebujeme, akvadukt můžeme, ale taky úplně nepotřebujeme. Hagia Sophia, univerzitu 4, my vlastně potřebujeme postavit ty univerzity, že jo? Nepotřebujeme postavit univerzity na nějaký ten boost. Build a university adjacent to a mountain. Ano, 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 akorát to stojí 20 kol, to je strašně dlouhý. Co za pět kol postavit barax a tím zvednout produkci? A to je taková mrzká produkce. Jak máme jídlo? Plus dva jenom, proto tam vzniká tak pomalu populace. Jakom postavili farmy? Ještě? Takhle. A zde nám to postavilo taky. Tím pádem máme 29 slaťáků za kolo. To je krásný. A postavíme maják, protože maják, prosím pěkně, je úplně luxusní. Plus jedna jídlo, plus jedna zlato, plus jedna housing, citizen slot a great admiral point. Paráda. Lighthouse. Postavíme si majáček. To je jedno políčko, který není naše. Jedno jediný políčko, který není naše. Tak, pohneme se do Madridu. Protože Madrid potřebuje slyšet o naše jediné, o naší jediné a správné víře, kterou je zerismus. Koukám, že Španěl vysílá své náboženské pohůnky k mému spojenci v Kongu. To se mi nechce líbit. A ono se možná Španělovi nebude líbit, že já posílám k němu misionáře, ale nemá si se mnou zahrávat.
s náboženskou. Aha, on se může ještě pohnout. A, tak na to ti kašlu, kamaráde. Tak, Builder, postav mi tady pilu. Krásná produkce, která mi snížila o jedno kolo. Ne, ani ne. Okej. Tohle je naše políčko. Není. Sakra, já bych to docela bral, tohle políčko. Já bych ho pokácel. A tím bychom zvedli... Production. Tak ne, nebudeme kácet, dobře. Dobře, nebudeme. Počkej, a nemůžeme to postavit tady, ten důl rovnou? Ne, postavíme ho tady, protože tenhle ho postaví pak tady. OK, tak jo, tak takhle to dáme. Ne, o 3 kola mi to snížilo. Dobře, ono se to projevilo až odkliknutím kola. Co pak to je? Wonder completed, Philip II finished the world great lighthouse. OK, tak to jsme naštěstí nestavili. Medieval renaissance, my už jsme v renaissance, my nejsme v renaissance, my se totiž tady plahočíme ještě ve středověku. Jasně, tak musíme rychle do renaissance, protože se nám všichni ostatní smějou, že jsme zaostalí. Jo, Parchant, on má 2 misionáře, to je Parchant, ale já můžu mít taky 2 misionáře, heč už. On na mě bude útočit určitě, on má ten šmeč španělský, má ty Parchanty, který můžou bojovat v náboženském konfliktu. Apoštoly, myslím, že to jsou apoštolové, že? Takhle. Co já tady nemůžu, protože nemám... Já jsem se chtěl podívat, co můžu stavit tady na... Potřebuji 7 populace, no. To je skvělý. To bude trvat ještě nějakou dobu. Jo, co můžu stavit, jestli můžu stavit nějaký distrikt. Pokud jo, tak se vykašleme na ten les a pilu a pokácíme to. Ale já to nevidím, protože nemám... Kongo, co blbneš tady? To je armáda stavařů. Jak jsme na tom tady s náboženstvím u nás? V klidu snad, ne? A tady? Počkej, máme klam. Tady jsme taky v klidu už. Tady to vypadá taky v klidu. Tady to vypadá, že to je docela nebezpečný, zvlášť, no tak nebezpečný, tady je to v háji, že jo? Vzhledem tomu, že tady má ty svoje. Koukám, že máme co dělat teda. Abychom se rozšířili všude. Kam chceme. Tak, produkce. Zde. Produkce, co zde? Co zde a co ne jinde? Co jsem to chtěl? Jo, já tady prostě můžu... kampus tady. Super, tady kampus. Encampment zde. Industrial, jo, tohle to políčko je perfektní, protože to je v sousedí s 2 distriktama, je to tak? Commercial, cokoliv tady můžu postavit. My ale vezmeme asi teďka pravděpodobně kampus sem. Tak, to pokácíme, to se urychlí. Se urychlí, ale strašně moc. No. Ono nám to jakoby zbyde ještě do další stavby. Tak dáme ještě do kolo. Ale 21 kol, ono to bude rychle. Co ty? Jo, ty můžeš stavět, super, důl. Paráda, jak jsme tady na tom s populací? Jo, dobře. To nám... Jo, on mi zautočil na moje misionáře. Ty Parchanté. Sakra, se budu muset stáhnout.
To není dobrý. Evidentně se mu to nelíbí. Evidentně se mu to nelíbí. Pojedeme do Amsterdamu. Pojedeme do Amsterdamu. Kongo už je... v industriální éře, ještě, že jsme spojenci. Kongo je nějaký masér, tyjo. Kongo, ty jsi hodně silnej. Kam až můžu jet? Jenom o jedno políčko. Ne, ojď. Tady už je tady... Jo, takhle. Byl spojený s těma hranicema. Tak, pokácíme, 83. To okamžitě, no skoro to bůslo. Já potřebuji totiž, až budu mít dostatek víry. Apoštola. Apoštol je v podstatě vojenská jednotka náboženská, která může bojovat s ostatníma náboženskýma jednotkama. Takže to postavíme. 400 víry, to je super, to asi jen tak nepostavíme. Ajajaj. S tebou, kamaráde, kam? S tebou... Co kdybychom udělali brutální útok na Amsterdam? Náboženský. Můžeme. Zkusíme. Tak. A se bude stavět district. A... Jo. To je všechno. To je všechno pro tohle kolo a to je všechno i pro dnešní epizodu. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 z našeho Let's Play za Aztéky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.